Když kluk touží stát se doktorem, tak touží jedině po velkým doktorovi, to znamená chirurg, ortoped, něco takového pořádného. Málo kdo chce dělat prostě, já nevím, hemeroidy, a málo, když to je chirurgická práce, a málo kdo chce být očařem nebo krčařem a tak, spíš taková velká chirurgie. Dneska jsem šťastný, že jsem se nestal lékařem, protože znám mnoho elitních chirurgů a když jsem mi vykládal, že když jsem chtěl dětem udělat z kůry lodičku, že jsem si vzal takovouhle kůru v lese a skončil to takovouhle lodičkou, která ještě blbě jezdila, a že jsem v životě nedokázal udělat vlašťovku a uvázat si motýlka, že jsem mimořádně nešikovný na ruce, tak říkali, Petře, buď šťastný, že ses nestal chirurgem, do dneška bys jenom držel háky, v životě by tě k ničemu nepustili, protože dobrým chirurgem by mohla být dobrá švadlena, protože to je sice o hlavě, ale taky hodně o rukou. On je to ušití, štych jako štych, trpělivost a tak dále. A ty, kdybys do toho vlez, to by dopadlo příšerně. Nestal jsem se lékařem, protože jsem maturoval v roce 1956, za takových okolností nebyl jsem doporučený k studiu na humanitní obory, mohl jsem si vybrat z technických oborů. Pak jsem si nakonec vybral stavební inženýrství a studoval jsem, jako, že budu jednou stavebním inženýrem. To jsem vystudoval taky po takových peripetích, po dvou letech, mě z kádrových důvodů vyhodili. Jsem jeden z mála, který to má černý na bílým, že ne ze studijních, ale opravdu z kádrových důvodů jsem byl vyloučen z vysoké školy, šel jsem na vojnu a po vojně jsem šel znovu do prvního ročníku a dálkově jsem vystudoval a stal jsem se v roce 68 jako 30-letý kluk. Mužský jsem se stal stavebním inženýrem. No, byl jsem na vojně, zvolen Píšťany Hlohovec, 2 až 4 roku, my jsme měli prodlouženou vojnu, místo 1. září jsme přišli 15. prosince, díky událostem ve světě tehdejším. Na vojnu vzpomínám docela rád. Dostávám často otázku, jestli to neberu jako zmatený kus života. Já říkám, že vojna byla jedna z největších škol, kterou jsem kdy dostal. Z jednoduchého důvodu a dokonce lituju, že ta vojna tak trošku jako není. Vojna je samozřejmě ztráta času. Jestli je tady nějaký profesionální důstojník, asi se mnou nebude souhlasit, rozumím. Ale pro většinu populace se pokládá, že vojna byla vlastně k ničemu. Ten první rok to byla strašná buzerace a druhý rok to byla zase strašná flákárna. Odborně to byla vlastně jakoby ztráta. Ale já si myslím, že vojna má jednu velikánskou devízu v sobě a přál bych ji přinejmenším lidem, kteří chtějí dělat politiku a chtějí dělat profesionálně, tak ty by na vojně měli strávit aspoň jeden rok, povinně. A řeknu vám, proč to myslím. Já si myslím, že vojna je jediná situace, která se vlastně nejvíc podobá kriminálu. Musíte pořád někoho poslouchat, zacházej s váma tak, jak s váma zacházejí, když jste nováček, ale hlavně vytáhnete se ze své společenské vrstvy, v které jste vyrost. To je strašně důležitá věc. To myslím některým politikům chybí. Politici jsou někdy zvyklí říkat, tohle by lidi neudělali, takhle lidi nemyslej, takový lidi nejsou a vůbec nevědí, co to ten lid vlastně je. Když jste rok na vojně a spíte na cimze, kde je 20 vojáků, 2 jsou skoro negramotní, 1 je tam skoro středoškolský profesor, pak je tam hudební skladatel, pak je tam nějaký člověk, který jezdil s koňma, pak je tam nějaký traktorista, pak je tam nějaký skoro inženýr a máte takovouhle namíchanou směsici a dostáváte se do nejrůznějších lidských situací, tak vojna vás naučí trošku si uvědomit a dávat si pozor, když říkáte, jaký lidi jsou. Protože zjistíte, že ta vrstva, ta společnost je neuvěřitelně široká, že to není film na hladině. Takže si myslím, že když někdo vyroste a udělá kariéru právníka, co už vystuduje gympl a pak jde na vysokou, na práva, pak je mezi advokátama, celý život stráví v advokacii, tak má svůj názor na svět, ale
Myslím si, že neporozumí duši traktoristy, neporozumí duši nějakého obyčejného člověka, který celý život prožil ve fabrice, který nemá vzdělání, který měl blbej život, který měl špatný rodiče, který měl tátu v kriminále. A tohle to na volně člověk všechno může zažít. Je to v jistém smyslu, myslím si, docela taková škola života a pro herce docela dobrá škola. Já jsem ji absolvoval na Slovensku, Píšťan, zvolen Lohovec, potkal jsem tam neuvěřitelný blbce a potkal jsem tam nádherný lidi, na který dneska vzpomínám. To můžu říct o vojně, víc o tom nemá smysl mluvit. O vojenských předpisech a o vojenských fórech a tohle to, že co se člověk musel učit, že kůně připřáme, koji a to hlavu po směru jízdy, takový to už patří k takovému koloritu vojny prostě a jaký byli důstojníci a všichni důstojníci tehdy mluvili jako Gustav Husák, to znamená československy, nikdo nemluvil ani česky, ani slovensky, oni mluvili československy, nějakým zvláštním jazykem. No a takhle to prostě proběhlo. Po vojně jsem se vrátil a nastoupil jsem do jednoho podniku, který se jmenoval Sdružení Velkový krmen. To oborové projekce. Byl to zvláštní podnik, měl ve znaku prasečí hlavu. A protože za komunismu jsme se drželi toho, že ty věci mají být u sebe, který k sobě patří, jsme měli kanceláře na Václavské náměstí. Tohle Sdružení Velkový krmen, protože tam je asi nejvíc těch prasat. A byl jsem tam zaměstnaný v oborové projekci. No, měl jsem trošku kliku, protože tady dneska poměrně střední a starší generace, snad jsem se nikoho nedotkl, tak mě dáte za pravdu, kteří máte už kus života nebo větší kus života odžitý, že mnoho věcí v životě způsobí náhoda. Že mockrát člověk se někam dostal do nějaké situace, do nějakého místa, poznal někoho, toho pošouplo někam jinam, tam se s někým seznámil. A vůbec tohle to všechno, že velkou roli v životě člověka hraje náhoda. V mém případě hrála velikou roli náhoda. Já jsem nastoupil do podniku, kde u vedlejšího stolu seděl inženýr architekt Pavel Bobek, a u druhého stolu seděl inženýr Miroslav Černý, takzvaný country Černý. Kdo má rád country hudbu, tak ví, o kom mluvím. Není to ten Jiří Černý, který dělal kdysi houpačku a desky na černo, ale je to Mirek Černý, který celý svůj život zasvětil vlastně americký lidový hudbě, by se dalo říct, country hudbě a potažmo u nás. Pavel Bobek tehdy už zpíval ve FAPS orchestru, ještě s FAPS orchestrou, to byl takový orchestr na škole na Stavařině a začal dělat se Šimkem a se Sobotou a najednou byl v Semaforu, ale stále byl ještě u nás, jako pan inženýr. A když kluci přišli na to, že jsem spíš na srnu, než na práci, tak jednou mě Mirek Černý oslovil a povídal, hele Pexel, já dělám takovou skupinu, jmenuju se Rangers, oni hrajou takovou, docela lidi to mají rádi, tu hudbu, ono to není úplně to, co byla trampská píseň, je to modernější, je jim 20, všichni studují na strojařině, na inženýry a je to taková docela prýma parta, my jsme o 10 let starší, nám bylo 30, ale tak jako mohli bychom, jestli chceš, pojď se na to podívat. A já je jako uvádím, protože to bylo období, kdy každá kapela měla svého konferenciéra, dokonce orchestr Karla Vlacha měl svého pana Borovičku, který vždycky přišel v tom obleku a tak dále. S jedním rozdílem, a to si neodpustím, že si zareju do dnešních poměrů, tehdy konferenciér byl to, čemu se dneska tak uctivě říká moderátor a neustále se to probírá, půl roku se píše dopředu, kdo bude moderovat nějaký pořad, tak to je nejdůležitější věc na světě.